dobrý, učíme ho. Od Starteru přišlo tady to kolabo s Parental Advisory. Nevím, jak se to čte, sorry. Tam dost šiltovek ještě v oblečení. Tohle taková koženková, snake skin print je tam, zlatá výšivka. Hodně se leskne, vevnitř to vypadá už luxusně, tam počívka seténová. Pěkný, tady už je trošku nenápadnější design. Koženkovej kšilt, koženková nášivka. I pod kšilt je koženkovej a koruna už klasika. Mix vlny s nějakým něčím umělejším. Trackerka, žlutá. Super, tady ještě jedna trackerka. Ta je celá černá. Akorát s tou bílou výšivkou. Tahle ta výšivka vypadá, že bude svítit ve tmě, když ji nasvítíte. Tak bude tady tou bílo-zelenou žlutou barvou zářit. A tady zase potisk, ten grafický, jak na té trackerce, i ze spod. Tady takový maskáčový, trošku fashion trend a klobouček. Vyzkouším, jak je velký. Má velikosti nebo ne? SM-ko je trošku menší než SM-ko od Killer Sans. A taky svítí ve tmě. Ještě vám ukážu oblečení. Dobrý poličky máme. Takže takovýhle. Svít to tisk na černém triku. Zezadu už asi nic není. To samý v černobylém designu. Jirka říkal, že trička superově sedí. A tohle je krutý. Tady je trošku jiný druh potisku, je to folie a díky tomu se vlastně leskne. Takže je to takový růžový zlato. Fakt to vypadá úžasně. To je celý, takže tenhle pack bude dneska na shopu večer a na Senovážné 6, kam se přijďte podívat. Čau.